Čus, vítám vás u nového videjka, jste na kanále Kaktus a dneska budeme hrát už třetí část Almeria. Na kanále máte první část, protože druhá část mě se to jako vyplo a pak to zpátky už nejde nahrát, tak sorry. Takže omlouvám se strašně za to. No nic. A tak odej odber. Odehráli jsme 19 kol a jsme na třetím místě, což zajišťuje postup do La Ligy. La Ligu drží teď Real Sociedad a Barcelona na 7. místě. Tady vidíte, že Evropská liga nebo šampion, jo. 1, 2, 3, 4 jde do Ligy mistrů, konferenční liga je 7, což zajišťuje Barcelona a Evropskou ligu zajišťuje Atletico Madrid a Rayo Vallecano. La Liga je 3 místa a Prima Federace, nebo jak to vždy je jako 3 taky místa. Tady máme všechny kluby. No, my se jdeme podívat. Co víte, že Simon Angi, naše nová posila, byla na 10 gólů a 2 asistence. Což dneska odehrajeme počkejte, zaraz vám řeknu. Dneska asi bude komplet dojedem, nebo uděláme 2 části. 19 kol dneska dojedem, což je tady. Poslední zápas bude 17. dubna 2027 a pak jde La Liga, Cordoba, Almeria, může všechno možně a já si myslím, že všechno dojedeme. Tak a ještě brankáře jsme koupili Kersken, já si myslím. A ještě tady postavíme tohleto a jdeme na zápas proti Leganes. Tak se podíváme. Čas je za námi, tak to s námi je 0-0, tak a už prohráme, ale počkej, kontrola penalty. Faul nařízená penalta. OK, dobře, nařízená penalta, tak co? Připrava a stříle. Gól, švichl přemka. To bylo jasně. Ale asi připisujeme si jeden bodíček, myslím. Nebo ne, jak ten teď promění penaltu, ta bude to, co nebudem. Jo? Promění penaltu a to úplně stačí. My vyhrali 2 penalty, ale a jsme na druhém příčce. Ztrácíme 4 body na Burgas a ztrácí 2 body Deportivo na Almerii. Tak, první sezóna, tady máme něco od nový tým. Ahoj Game. Podívej se na váš pokrok, rádi bychom vás měli jako našeho příštího hlavního trenéra o Al-Jar. A to odmítne. Federico Boni tady máme, vidíme, Joao Gargas a Rodrigo L. A dále všechny jsou odpadní. Ale doslova všechny jsou mladíčky, tak to není úplně. Kolo 20. Sněží nebo prší. Jo, aha, může. Velký dešť pade. Ale jo, jsme prohráli a jsme na druhém místě, dobře. Jsme na druhé pozici kvůli tomu, tak OK. Tady sem přijde ten. Tady není, tak zůstává tady. A tady může zamířit, no, já to nejde.
sedí. A teď protiv Valladolid. Kolo 21. Se dneska přijdem o všechno, nebo ne, jako ne, nás se hráč zranil, náš nejlepší hráč zranil, ale remíza bude, nebo ne, jo, bude remíza, ale to nám stačí, asi budeme třetí, nebo ne, podíváme se. Tady máme základní cena a máme, jo, tak, ok, ano, postavíme moře. Ne, West Ham koupil za 9 milionů. Ok. No, naši hráči se vylepšili. Plus 3, plus 2, plus 2, plus 2, plus 2, plus 10. Andrej Holta, 30 letka. Jako docela dobře. Jako. Tady George Leskarsa, Humí, takže se. Jako. Tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, 7 tady. A pak máme ještě dolů 3, to je 10 hráčů nad plus 70. Což se přenosíme do konce sezóny. Takže podíváme si, co jsme vyhrali. A jestli jsme postoupili do La Liga. Tak do konce sezóny nás zbývá jenom 2 zápasy a jsme na prvním místě, což Las Palmas ztratí 2 body nad nami, tak potřebujeme vyhrát. Tady nějak se přemýšlí. Humis přijde sem, přehodí se i takto a máme opor, tak čo, jdem. Pojďte Castello. Adingo dostal žlutou kartu, ale on kopne penalty a dá skor. Koukejte. Zapomeňte, co já vám říkal a dej radši odběr. Martins zranil se, ne. Tak to nám asi bude stát. Nebo ne? Adingo dává gol. Výborně práce. Ale zlatý míč, tady máme zlatý míč. Karim Benzema, Leila Abade, Rafinha tady, Kylian Mbappé je, Sergio Aguero, George Borrell, Erling Haaland, Alexander Iwob, Miguel Martian, Luis Diaz. A proč není náš hráč? Řekni to. David Martinez, Hugo Lloris, Karim Benzema si vyhrává zlatý míč. Ne, zlatý míč Erling. OK. Ale tady máme zlatý pohár, nebo africký pohár. Já si myslím, že jak vezmeme zlatý pohár, nebo asijský, bereme africký, bereme Senegal, že jo, nebo víte co? My se nezúčastníme. Sorry, no my se nezúčastníme. Máme poslední kolo, jsme na prvním místě, což je, jo, jak Las Palmas teď vyhrává. No jako my taky musíme vyhrát, ale jak vidíme, že tady se zranil ten hráč. Tady tam je tohoto a jdem. Dobře, Kerkez, kontrola penaltu bude. Simulace, dobře. Nemáme? To je simulant. Jako. A jedeme, a už nevedeme. Ale. A už prohráli. Počekajte, Las Palmas, kde je? Počkejte, co? Ano. Rozpočet máme, splnili jsme
Různé systémy dosáhla společně velikové peníze za každé asistence. Máme vyděláno 10 milionů 500 tisíc finančné zhrnutí. A končí smlouva u Idris Babu a Gules. Tak toho můžeme, ale já myslím, že ho prodáme. Tak to obmluvíme skoro. A jak my jsme z toho přestoupili sem. Z Almerie jsme na 19. místě, což je to sestup, nebo kde je to sestup, ale my jsme vyhráli. Tady je Copa del Rey, já si myslím, že Joe Murkos, ahoj šéfe, od příchodu do klubu jsem dal všechno můj klub, no, jako můžeme přijmout, jako já přijmu, protože jo, ale proč my nevyhráli zlatou kopačku? To není fér, protože jak se dívám, tam museli jsme vyhrát zlatou kopačku. Kamo, kde je? Počkejte. Co? Jo, tady je král střelců, aha, tak jo, máme La Liga 2, tak jsme byli první, ale nám to neukázalo. Tak máme jednu trofej a to La Liga 2, u toho nic nejde, tak OK, ale potřebujeme vyhrát zlatý míč, dokonce 5krát, jak Cristiano Ronaldo. Pak potřebujeme vyhrát 3 La Ligy, že jo, 3 La Ligy, tak Copa del Rey 2 a pak Liga mistrů asi 6 nebo 5, 6 nebo 7, 6, 7, no nic. OK. Já s mojím rozpočtem celkom souhlasím, tak dej odběr a like, čus. Chtěl vám říct, že asi v sobotu nebo v neděli, že vyjde nové videjko, stavím se trenérem Juventusu, asi na 5 sezon nebo jak tak. Tak dej odběr a like, čus.